Víte, co se stane, když si domů přivezete miminko formou adopce nebo pěstounské péče? Svět automaticky očekává, že budete šťastní, vděční a dítě bude prostě fungovat. Jenomže zatímco u běžného 6 nedělí vám maminka nebo sousedky navaří polévku, všichni našlapují po špičkách a opečovávají vás, v náhradce se velmi často octnete v izolaci. A to s dítětem, jehož nervová soustava je všechno jenom ne v pohodě. Jmenuji se Klára Šleglová, jsem máma a taky pěstounka a ráda bych vám teď představila náš projekt 6 nedělí v náhradní rodinné péči. Víte, co v náhradní rodinné péči mají za sebou vždycky zkušenost opuštění a ztráty a je to něco, co se jim zapsalo velmi hluboce do těla. Proto v našem kurzu Nové náhradní rodiče neučíme, jak dětem předat barvy nebo tvary, ale učíme je to zásadní, jak vybudovat bezpečnou vztahovou vazbu neboli jistý attachment. Děti kuk. Možná si říkáte obyčejné blbnutí s dítětem na koberci. A jo, vypadá to tak, ale jdeme na to promyšleně. Když si totiž nasadím tyhle kalhoty na hlavu a budu tvrdit, že je to čepice, nejsem blázen, ale jsem terapeutický rodič. Děti v náhradce totiž zažily spoustu pocitů bezmoci. A když se teď společně smějeme mojí nešikovnosti a dítě mě opraví, že se to přece nedává na hlavu, získává znovu pocit kontroly a síly a zároveň posilujeme vzájemnou vazbu. V našem kurzu jdeme do hloubky a nebojíme se žádných témat. Budeme se bavit i o adoptivním kojení, což je úžasný nástroj, který můžeme velmi podpořit bezpečnou vztahovou vazbu s dítětem, ale taky o společném spaní anebo o nošení. To je velice jednoduchý a účinný nástroj, jak perfektně regulovat nervovou soustavu dítěte i svou vlastní. A protože víme, že máme v 6 nedělí často nestíhají ani vlastní sprchu, věnujeme se v kurzu taky sebepéči a tomu, jak si říct o pomoc. Zapomeňte na návštěvy, které chtějí jenom pochovat miminko a abyste jim uvařili kafe. My chceme přátele, kteří zavolají a řeknou: zítra vařím dýňovou polévku, nechám ti 2 porce za dveřmi, ani mi nemusíš otevírat. 6 nedělí v náhradce je zkrátka pořádná jízda. Je to období fascinující a nesmírně křehké. Proto vás chci poprosit, podpořte náš projekt, aby žádná máma ani táta nemuseli procházet tímto obdobím sami a v nejistotě.